Zdravím vás, dámy a pánové. Dnes se spolu společně podíváme na nadpřirozený komediální hororový seriál s názvem Wednesday. Hlavní hrdinkou seriálu je svérázná dívka jménem Wednesday Adamsová. Přestože jí je teprve 13 let, neprojevuje téměř žádné emoce a je podivně posedlá smrtí. Je také nachválně proslulá tím, že nosí černobílé gotické oblečení, což všem připadá divné. V první scéně přichází Wednesday na svou střední školu s děsivým výrazem ve tváři. Uvnitř skříňky najde svého bratra, Paxliho, svázaného s jablkem v puse. Když ho vystrčí ven, má Wednesday náhle vizi, v níž vidí, kdo jejího bratra mučil. Zde se dozvídáme, že není normální dítě. Wednesday má schopnost vidět něčí minulost i budoucnost pouhým dotykem. Jakmile zjistí, že zatím stojí skupina šikanistů z plaveckého týmu, vejde do plavecké místnosti se dvěma pytly plnými piraní. Pak krvelačné piraně nenuceně vypustí do bazénu. Zatímco šikanátoři zděšeně utíkají jako o život, Wednesday dává najevo, že jejího bratra si nikdo kromě ní nevybírá. Střih na další scénu. Představí se nám Wednesdayní rodiče, Mortikia a Gomez. Ti už mají vylomenin své dcery plné zuby a rozhodli se ji poslat na prestižní akademii Nevermore. Ukáže se, že všichni studenti této akademie mají nadpřirozené schopnosti a jsou vyučováni, jak je ovládat. Mortikia a Gomez jsou také absolventy stejné akademie, což naznačuje, že i oni mají super schopnosti. Mezitím se turista vydává na samotnou cestu lesem poblíž akademie Nevermore. Bohužel hned po několika minutách napadne neznámý tvor a dorazí ho. Znetvořené tělo později najde místní šerif a začne ohledávat okolí. Překvapivě se dozvídáme, že tato hrůzná vražda není první svého druhu. V poslední době došlo k mnoha podobným případům. Dále Wednesday přijíždí na akademii a setkává se s ředitelkou Larisou Wemsovou, která bezproblémově vede Nevermore. Tak jí seznámí se svou spolubydlící Enid, vlkodlačicí, která je polárním opakem Wednesday, a to ve všech myslitelných ohledech. Enid je přízemní dívka s živě barevnými dekoracemi na své straně pokoje, zatímco Wednesday miluje všechno černé a gotické. Později Enid provede Wednesday velkou prohlídkou akademie a zároveň ukáže hlavní školní skupiny. Funks, Furs, Stoners a Scales. Funks jsou upíři, Furs jsou vlkodlaci, Stoners jsou gorgony s hady na hlavě a Scales jsou sirény, které mají schopnost manipulovat s lidmi. Enid také ukáže nejoblíbenější dívku ve škole, Bianku Barclayovou, nádhernou sirénu a jejího bývalého přítele Xaviera Torpa, umělce smrti, který dokáže své kresby proměnit ve skutečnost. Mezitím, když Adamsova rodina odjíždí autem, Gomez vypustí věc useknutou živou ruku. Věc má za úkol hlídat její dceru. Následujícího dne se Wednesday přihlásí do kurzu šermu, kde se utká s působivou Biankou. Po chvilce soubou skončí obě dívky se stejným počtem bodů a tak se rozhodnou sundat si masky a bojovat, dokud někdo z nich nepoteče jako první do krve. Brzy se strhne brutální bitva, v níž se obě vyrovnají krok za krokem. Nakonec však Bianka přece jen vyjde z boje vítězně, když Wednesday prořízne malou ránu na tváři. Později, když Wednesday vychází z ošetřovny po ošetření, je málem rozdrcena padajícím kamenným chrličem. Naštěstí je to umělkyně smrti, Javier přichází právě včas a ostrčí ji z cesty. Krátce poté se Wednesday vrací do svého pokoje, ale tuší, že ji někdo sleduje. Proto prohledá pokoj a nakonec najde ruku. Když si Wednesday uvědomí, že za to mohou její rodiče, pohrozí ruce, aby jí byla věrná, jinak ji zavře do šuplíku. Vyděšená věc přísahá, že bude věrná. Kvůli Wednesdaynině piránskému žertu musí absolvovat povinná terapeutická sezení. Ředitelka Larisa ji tedy odveze na terapeutické sezení do Jericha, malého městečku u Nevermore. Setkává se se svou terapeutkou, ale o ničem se jí neotevře. Místo toho má Wednesday v hlavě jiný nápad. Vymluví se na toaletu a uteče oknem. Jakmile vyjde ven, náhodou narazí na muže. Náhle se jí zjeví vize, v níž je svědkem mužovy smrti. Vyděšená Wednesday jde do nedaleké kavárny. Tam se setká se šerifovým synem Tylerem, který je také baristo. Tyler má mechanické potíže s kávovarem. Pokyny jsou nevysvětlitelně v italštině, ale Wednesday naštěstí umí italsky číst. Bez námahy přístroj opraví a na oplátku požádá o svezení na nejbližší autobusovou zastávku. Než však Tyler stihne odpovědět, náhle do obchodu dorazí trojice rváčů v kostýmech poutníků a posmívá se jí. Wednesday se je snaží ignorovat, ale když už to nemůže vydržet, brání se a snadno je srazí na zem. Po chvíli do obchodu dorazí ředitelka Larisa se šerifem a všimne si masakru. Rozzuřená vynadá Wednesday a pak ji vyžene z města. Cestou na akademii míjí jí strašlivý vrak auta. Obětí je tentýž muž, kterého Wednesday předtím viděla ve své vizi.
Později té noci hraje na balkóně koleje na violončelo strašidelnou píseň. Je úplňková noc a v pozadí je slyšet vytí několika vlkodlaků. Enid, která je sama vlkodlakem, však prozradí, že se k ním nepřipojí, protože sama nedokáže proměnit. Mezitím se věc zastaví v Tylerově pokoji a požádá ho, aby zavolala středu. Ačkoliv je vyděšený, vyhoví jí a oba začnou chatovat přes video. Wednesday požádá Tylera, aby se s ní následující den sešel na dožinkovém pouti a tvrdí, že to bude zábava. Ve skutečnosti však chce jen utéct z akademie. Na veletrhu vidíme Larisku, která Wednesday hlídá jako ostříž. Přesto se gotické teenagerce nějakým způsobem podaří Tylera dohnat. Oba dva už téměř utečou, ale právě v tu chvíli Wednesday narazí na jednu ze svých spolužaček Rowan. Ten okamžitě uteče do lesa a protože se ho Wednesday dotkla, má vidinu. Rowana někdo brutálně uřezal k smrti. Vyděšená dívka změní názor a vydá se za ním, aby mu tuto novinu sdělila. Než však stihne cokoliv říct, Rowan použije svou schopnost telekineze a zajistí ji vysoko na stromě. Poté jí prozradí, že jeho matka, mocná věštkyně, před 25 lety předpověděla, že středa zničí Akademii Nevermore. Proto se Rowan domnívá, že ji musí zabít dřív, než se stane něco zlého. Pak ji začne telekineticky škrtit, ale náhle přiskočí mohutná příšera, roztrhá Rowana a rozplyne se ve vzduchu. Wednesday stojí nad jeho zohaveným tělem a vidí ilustraci, kterou údajně nakreslila jeho matka. Brzy poté začnou policisté v čele se šerifem hledat Rowanovo tělo, ale nedaří se jim ho najít. Šerif podle očekávání nevěří Wednesdayně vypovědi o Netforovi, který na Rowana zautočil a myslí si, že to byl student Nevermore. Policista vyruší jejich rozhovor a překvapivě vidí Rowana, který je zcela naživu. Když Wednesday dorazí do svého pokoje, všimne si, že její spolubydlící Enid je příliš zaneprázdněná soutěží Pow Cup, což je každoroční hra na lodích. Později se snaží s Rowanem promluvit, ale ředitelka Larissa jí oznámí, že byl vyloučen z důvodu, který jí nemůže sdělit. Wednesday se proto vrátí k plánu B a požádá věc, aby na Rowana dohlédla. Scéna se pak střihne na Rowana, který dorazí na nádraží a Ting ho bedlivě sleduje. Po pozorování okolí se tajně vydá na toaletu a změní svou podobu na starého muže. Bohužel ho věc ztratí z dohledu a tuto proměnu propásne. Později se stařec změní na ředitelku Larisu. Ta odhalí, že je ve skutečnosti měňavkou a z nějakého důvodu kryje Rowanovu vraždu. Wednesday nemá na vybranou a tak se vydává do lesa hledat stopy po Rowanově vraždě. Doprovází ji Tyler, který sleduje svého otce. Po chvíli najde Rowany brýle. Když je zvedne, má vidění. Ve vizi vidí fialovou knihu, ze které Rowan získal kresbu. Wednesday nestrácí čas a konfrontuje s třídní učitelkou ohledně knihy a ta jí prozradí, že patřila starému studentskému spolku zvanému Noční ptáci. Spolek je však již dávno rozpuštěn. Po škole se Wednesday vplíží do Rowanova pokoje, aby se po knize podívala. Pod jeho postelí najde masku, ale než stihne odejít, přijde Xavier. Ukáže se, že je to Rowanův spolubydlící. Wednesday se rychle schová pod postel a hned na to přijde i Bianca, aby navštívila svého bývalého. Vyslechne jejich rozhovor a dozví se, že Bianca plánuje rozdrtit Edin v následující soutěži v jízdě na lodi. Proto se Wednesday, jakmile se vrátí do svého pokoje, rozhodne Enid pomoct tím, že se do soutěže zapojí, aby mohli Bianku srazit. Druhý den se Wednesday a Enid připravují na soutěž. Jelikož neexistují žádná pravidla, vše je férová hra a Bianca toho využívá ve svůj prospěch. Jsou 4 týmy a hra spočívá v tom, že musí dopádlovat na lodi na místo určení a být zpět. Kdo první dorazí do cíle, aniž by byl vyřazen v jezeře, je vyhlášen vítězem. Když soutěž začíná, Bianca naznačuje jednomu ze svých přátel, že je připravena sabotovat ostatní lodě. Kamarádka, v níž se vyklube morská pana, se ponoří do jezera a zničí jednu z lodí, čímž vyřadí celý tým. Wednesday a Annie jsou naštěstí připraveni a tak se jim s pomocí věci podaří morskou panu zaujmout. Během soutěže má však Wednesday další vidění. Tentokrát vidí svou blondětou verzi a ta jí řekne, že ona je klíčem. Zmatená Wednesday se vrátí do reality, jen aby zjistila, že Biančin tým v závodě vede. Nechce se vzdát a tak se s Enid rozhodnou hrát špinavou hru. Využijí proti ní Biančiných pokoutních metod a nakonec soutěž vyhrají. Díky tomu poprvé po 40 letech vyhrál uznávanou soutěž tým, který není sirénou. Později je vítězný tým oceněn ředitelkou Larisou, která předá Enid pohár Pow Cupu. Wednesday však nedokáže pozornost ustát a tak najde útěchu u Edgara Alana Poa, bývalého
studenta Akademie Nevermore. Náhle pod kamennou knihou, kterou drží v ruce, spatří symbol. Je to stejný symbol, který byl vyryt na obrázku, který Rowan předal předtím, než byl utýran k smrti. Wednesday rychle vyřeší řadu hádanek vyrytých do knihy a najde nápovědu, která zní: dvakrát lusknout. Když dvakrát luskne, náhle se otevře tajná chodba, která odhalí skrytou komnatu. Tam Wednesday úspěšně najde Rowanovu knihu, z níž vytrhl obrázek. Vloží si knihu do batohu, ale než se dostane dál, někdo jí přes hlavu přehodí černý pytel. Krátce poté, co pytel sundá, zjistí, že je obklopena Biankou, Xavierem a několika dalšími studenty, kteří jsou členy klubu Nightshades. Ukáže se, že ačkoliv byla skupina dříve rozpuštěna, ředitelka Larissa ji tajně obnovila. Xavier naléhá na Wednesday, aby se k jejich skupině přidala, ale ta rovnou odmítá a odchází. V další scéně vidím, jak ředitelka Larissa vyhlašuje každoroční Outreach Day, který se studenti Nevermore budou muset mezi normální lidi známe také jako normální, tím, že budou pracovat po jejich boku v jejich podnicích. Jakmile dorazí do města, Wednesday řekne Xavierovi, že jeho spolubydlící byl možná zavražděn. Ten si nemyslí, že Rowan je mrtvý, protože byl pouze vyloučen. Přesto mu Wednesday ukáže obrázek, který nakreslila Rowanova matka. Xavier si ho pozorně prohlédne a odhalí, že muž na obrázku je ve skutečnosti zakladatelem Jericha, Joseph Crackstow. O chvíli později se Wednesday rozhodne, že se přihlásí jako dobrovolník do poutnického světa, místa, kde je uložena historie Jericha. Tam se setkává s Eugenem, mladíkem, s nímž se přátelila ve včelařském kroužku. Oba se okamžitě dají do řeči a začnou pozorovat okolí. Brzy je osloví slečna Arlene, právkyně poutnického světa. Provádí je a vypráví o některých oblíbených artefaktech Josepha Crankstona. Wednesday se na artefakty vyptává více a dozvídá se, že mají originální zemědělské nářadí, nádobí a dokonce i rodinný nočník. Chtěla by tam pracovat, ale nemůže, protože se renovuje. Místo toho se všichni chystají pracovat v E. Old Fudgery, kde budou místním turistům rozdávat fondán a koláče. Později se Wednesday s Evženovou pomocí vplíží do komnaty rodiny Crackstonových. Najde obraz starého domu setkávání, na kterém je dívka z její vize. Krátce na to najde také knihu, kterou dívka nesla. Když si však Wednesday všimne, že stránky jsou prázdné, pojme podezření, že jde o padělek. V tu chvíli přijíždí správce Arlene, který ji přistihne. Wednesday se zeptá na originální knihy a Arlene váhavě prozradí, že ji minulý měsíc někdo ukradl. Později se Tyler a Wednesday znovu setkají v kavárně. Ta se vyptává na Josepha Crackstona a Tyler jí prozradí, že to, co bylo z původního domu setkávání, je někde v lese. Je z něj docela ruina a feťáci ho používají jako noclehárnu. V zápěti se Wednesday a věc vydají do lesa a hledají místo Josepha Crackstona. Nakonec ho najdou a narazí na bezdomovce, ale věc ho uškrtí a vyplaší. Náhle Wednesday zažije vizi. Tentokrát cestuje 400 let do minulosti. Vidíme blondětou dívku, se kterou se setkala z předchozí vizi. Jsou tam vesničané, kterou dívku obklíčí, protože ji nazývají ďáblovým výplodem. Brzy z davu povstane Joseph Crackstone a nazve ji Goody Adamsovou. Obviní ji, že je čarodějnice a odsoudí k smrti ve stodole, napěchované dalšími obviněnými lidmi, včetně její matky. Goody je na oplatku také obviní, že jim ukradli půdu, vyvraždili nevinné a připravili je o mírumilovného ducha. Rozuřený Joseph na ní chvíli hledí a zapálí stodolu. Goody se snaží matku osvobodit, ale veškeré její úsilí je marné. Nakonec, když už nemá žádnou naději, unikne padacími dveřmi. Wednesday zatím vše pozoruje ve stodole s nimi. Goody k ní brzy přiběhne a tvrdí, že Joseph nepřestane se svým křížovým tažením, dokud je všechny nezabije. S tímto odhalením se Wednesday probere ze svého dlouhé vize a vše vysvětlí věci. Nahle spatří, že za nimi číhá stejná příšera, která zabila Rowan. Wednesday za ním v dešti běží, ale nedokáže mu stačit. Proto sleduje stopy, které se ku podivu začnou měnit v lidské. Tím se ukáže, že příšera je ve skutečnosti člověk. Hned na to narazí na Xaviera a řekne mu, co viděl. Chce se na stopy podívat, ale dešť je už smil. Následujícího dne se všichni znovu sejdou na náměstí, kde se odhaluje nová socha věnovaná Josephu Crackstonovi. Wednesday hraje s pochodovou kapelou Jericha instrumentální verzi písně Don't Stop od Fleetwood Method Mac. Zatímco starosta a Larissa sochu vyhlašují. Dojde však ke katastrofě, když věc podle Wednesdayova příkazu sochu zapálí.
Zatímco ostatní zděšeně utíkají pryč, Wednesday se v očích leskne pomsta a hbitě hraje na violončelo. Později se ředitelka Larissa pustí do Wednesday, protože jí podezřívá, že incident způsobila ona. Teenagerka však odmítá, že by něco udělala a místo toho se postaví Larissa za to, že odmítá uznat krvavé a rasistické pravdy, na níž Jerryho vzniklo. Té noci je bezdomovec z dřívějška napaden monstrem a jeho fotoaparát začne incident snímat. O chvíli později dorazí šerif a jeho posádka k lesním ruinám a najdou bezdomovce mrtvého. Na jeho kameře objeví záběry, které mohou odhalit pachatelovu tvář. Po vyvolání fotografií šerif spatří tvář vraha, monstra zrozeného z nočních můr. Určitě odebírejte a zapněte si oznámení, abyste mohli sledovat více podobných videí. Díky za zhlédnutí a zatím čau!